Pohádky pro každého. Příjemný poslech, milovníci pohádek. Pohodlně se usaďte a poslechněte si společně s ostatními posluchači následující pohádku. Dnes vám budu vyprávět pohádku o tom, jak smutný hříšník do pekla přišel. Vítám tě v pekle, hříšníku. Ha, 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 ha. Přivítal hříšníka v pekle sám pan Lucifer. A co jsi takový smutný? A jak bych nebyl, když jsem se dostal do pekla? Ale vždyť u nás v pekle není špatně. Piješ rád? Ano, dám si rád. Tak my celé pondělky jen pijeme a pijeme. Kouříš rád? Ano, rád si zapálím sem tam. No vidíš. A my tady celé úterky jenom kouříme, kouříme a kouříme. A co jídlo? Máš rád jídlo? Jistě, samozřejmě, že mám rád jídlo. Tak vidíš. A my každou středu jenom jíme, jíme a pašíme. A co ženy? Máš rád ženy? No jak pak bych neměl, samozřejmě, že mám rád ženy. No vidíš, a my celý čtvrtek špásujeme se ženami. Jsi gay? Ne, to nejsem. A sakra. Tak to se ti asi pátky moc líbit nebudou. Naslyšenou u další pohádky.